Mně se z oboru, když jsem pak už studoval, nejlíp líbila neurologie. Pro takovou určitou preciznost, která má. Tehdy začala být novou aktualitou páteř a destičky. Poněvadž šlo o otázku mechanickou, která se dala operovat, tak jsem si řekl, no, jestli se to nedá mechanicky ovlivnit neoperačně. Nejjednodušší bylo jenom zatáhnout. A k mému překvapení takový jednoduchý trakční manévry za nohy nebo za hlavu dávaly někdy klinické efekty. Zatáhl jsem na nohu, pacient řekl, no, teď to tak nebolí. Tak to mě bavilo. Pak se stala věc tak trochu charakteristická pro socialismus. Tady existovala starší baba, která napravovala. A tak se rozhodlo, že ona musí prokázat, že to, co dělá, není pouhým podvodem. A tak putovala na rozkaz ministerstva po různých zařízeních klinických, až doputovala ke mně. Já jsem se na to podíval a to jsem řekl, beru. A tak ona musela na kliniku jednou nebo dvakrát týdně a já jenom dělal záznamy. Ale jednoho dne jsem si rozhodl, že to zkusím. A to jsem zjistil, že to mám odkoukaný. Já z těch technik, co jsem tehdy u ní odkoukal, nepoužívám ani jednu dneska. To je dávno věk, to je věk ještě barbarský. My jsme trochu prokřičeni ve světě tím, že zdůrazňujeme funkční poruchy. Dá se to pochopit, když vám auták přestane fungovat, tak může to být, že jste rozbila nějaká hřídel, kulečkový rozžisko nebo něco takového. Ale když mu rozštelujete zapalování nebo karburaci, tak vám taky nepojede. A přitom, když je rozštelovaná zapalování, tak struktury jsou úplně zdraví. Jenom je to rozštelované. A to řízení organismu je o tolik složitější než takový motor. Oni se všude učí najít v té biochemii a v té anatomii něco strukturální, za co se můžou chytit a říct, tohle je nemocný, tady to je a tam musíte zasáhnout. A mi říká, není to tak. Ta souhra všech těchto věcí je někde porušena a teď ji hledajte. Oni popisují všelijaké změny v oblasti ramen a svalů, ale zase valná většina těch lidí musí naučit dýchat, to vůbec nevědí. Poněvadž nemyslí v souvislostech. Oni jsou zaměřeni na strukturu a ono je to s tím dál čím horší. Ten medic je fascinován a ty profesoři taky tím pokojem té techniky. Oni stále věří víc a víc, že když ještě vylepší to a to, že musí na to přijít, že tam ta porucha, že jenom na to nepřišli, protože nemají ještě dost dobrý instrument a ten jim to ukáže. A když musí jim změnit celé myšlení, to na to nepřijdou. Ale hlavně na tom čistě funkčním přístupu nemá zájem
ani farmakologický, ani přístrojový průmysl. A to nelze podceňovat, poněvadž veškeré publikace, veškeré kongresy, to je všechno financované prakticky tím průmyslem. Ta skrytá korupce je obrovská. Přístroje vlastně nám ty v souvislosti téměř neodhalí a nejsou nám při praktické práci k ničemu. Takže my to děláme klinicky. A tomu se říká subjektivní. A to, když je nevědecký. V každém jazyce, když někdo něčemu rozuměl, tak to pochopil. A když něco umí, tak to má vymakaný. Tedy člověk přirozeně to, co vidí, to se může mýlit, ale to, co si omaká, tomu rozuměl. Ale dnešní věda říká pravý opak. Vy nemůžete dneska v práci, který by vám v časopisech přijmuli, pracovat s palpací. Palpace je úžasně jemný a rafinovaný způsob vyšetřování. Když šáhnete na pacienta, tak ten pacient reaguje. Tu jeho reakci já můžu palpačně registrovat. Tím vzniká vzájemná vazba mezi pacientem a léčitelem, což je samozřejmě z hlediska praktické terapie nesmírný plus. Jenomže je to zpětná reakce mezi dvěma soustavami, který nelze napodobit. Tudíž neplatí ve vědě. A co bylo tak, mě můžou buzerovat, ale ty pacienti ke mně stejně půjdou a i ty funkcionáři ke mně půjdou. A když máte takovou školu, tak se nestratíte. A to byla pravda. Mě nezajímá perspektivy krátké. Já musím vědět, ta věc je nosná. A ať potom mám s tím nepříjemnosti, nebo ono se to prosadí. Tohle funkční stanovisko, jak to tady prosazujeme, to je na příští století. Ono se to musí prosadit totiž. Poněž díky moderní civilizaci sedavým zaměstnání těch funkčních poruch stále přibývá. A oni nemůžou je zvládat jenom tím, že čumí na rentgeny a snaží se nějakou strukturu ovlivnit. Nemůžou. Já to vidím na těch výsledcích. To není, že dělám nějaký zázraky. Prostě je to jiný přístup.